jednotoukou, vozejčkem na našem krásném Vltavském náměstí, který se zrovna rekonstruuje a vyrážím do Španělska. Takže můžeme jet, ne? Tak podle svých velkých vzorů jsem si pořídil nějakou energii. Snad mě dostane na stejný číslo daleko, jako tady můžete vidět. Jsem takovej cyklistický trabant. Tak jo, právě jsme dorazili k pramenům, k prameništím Ploučnice, která zde pramení. Původně jsme si mysleli, že si tady dobereme vodu. Nevím, jestli je to pitný, ale nejsem takovej pankáč, abych to pil.